Legát a jsem hlavní dodavatel od Forwerku. Máme tady nejnovější model Fortis 1200 W, bombový vysavač. Za 1500 korun si můžete koupit i hadici, která vám vysává kompletně celý byt. Je to přímo dělaný na garzonky. Přímo. Vlastně sem dáte svoji náplň. Jo. Tady vidíte prostě ty super turbofiltry. Jo, sem to saje. Ty super headjack. Jo. Tady pustíte, jedete. Bomba. Tady máte další filtr. To je jakoby sání od turba. Tady ten vysavač dokáže vyprodukovat až 1200 W. Dokonalý vysavač, největší špička 21. století. Produkujeme ho v žluté barvě, nebo také v bílé. Záleží o provedení. Tady by měla být hadice, teda kabel do zdroje, což pouze chybí, protože to je jako demo verze, poskytovaná od Comfort, vlastně což je dceřiná firma prostě od ATčka. Jan Gradil sám, co Sony ořídil, mi ho poslal. Tady se vám otevře, rozsvítí červená kontrolka, když vysavač je přehřátý. Není problém s tím vysavačem jezdit. Jo? Není problém. Když vám prostě ten vysavač nebude vyhovovat, vezmete ho prostě a zahodíte ho do popelnice. Nikdy není problém. Tento vysavač je multifunkční a i prostě jakoby v teleshoppingu ho zvolili jako produktem roku. Takže si myslím, že je to vaše volba, pane Lukáši Vopateř. Jelikož jste výborný prodavač a výkonný ředitel prodejny Comfort v Olympii, takže si myslím, že vy umíte ocenit náš produkt. Náš produkt je vysoce výkonný. Vidíte tady ty pacičky. Myslím si, že by pro vás byla i dobrá myčka. Proč? To vám řeknu hned. Protože umít nádobí je pro tuto slečnu fakt docela problém. Ale občas ho taky umé. Sice já jako Jan Gradil, Sony ho řídil. K tomu, když si objednáte tuté super vysavač, dostanete druhý zdarma, což mi přijde úplná pecka. Ano, dostanete tuté vysavač. A moment. K tomu autu. Počkej, co jde ukrát zase. I tuto hadici, multifunkční hadici, kterou můžete dvě hadice, kterou zasadíte do toho produktu. Hlavně správně. Je velký problém, protože je to vlastně fakt konstruováno přímo na ten vysavač, že je velký problém sehnat správnou hadici. Když máte dlouhou hadici, můžete prakticky a cokoliv. Jak do rohů, tak do jakýchkoliv jiných prostorů vašeho bytu. Takže váš Fortis vysavač je správná volba. Takže objednejte hned dnes a dostanete druhý zdarma tuto super hadici zdarma, když ho objednáte na čísle 900 99 88 365. Není problém dostat tuto komfortní hadici plus ten Fortis 12W vysavač zdarma, když zaplatíte pouze 999 korun. To je super cena, ne? Myslím, Martine, není to super cena? Sám byste ho chtěl do svého vlastního bytu? Chtěl. Ano. Chtěl. Fakt. Já si myslím, že tu ten vysavač i s tou druhou hadicí, protože krátkou hadici a... tady pan Martin má opravdu krátkou hadici. Všichni o tom víme. Ví o tom Kačka, ví o tom jakákoliv smradlavá jiná holka. Opravdu, tu ta hadice
je opravdu dlouhý.